Takže je to konečně tady, nastal ten den, kdy otvíráme novej trail Babyzilla tady v Bike Parku Kopřivná. Přijelo sem spousta skvělých jezdců, dáme si teďka hodinový jam na celý lajně a potom dole Cash for Tricks, takže pojďme otevřít tuhle tu lajnu. Takže máme za sebou jak jam, tak Cash for Tricks tady na tom posledním skoku. Cash for Tricks nakonec zaslouženě vyhrál Kuba Hill, který na velkým kole tady dal i double flipa. Takže myslím, že ježdění bylo hodně na úrovni. Celá ta akce se povedla, myslím, že všichni byli spokojení, takže bylo to úspěšný. Díky moc všem, co přijeli a doufám, že se uvidíme u nějaký další takovýhle liney. Bylo to boží. Díkes. Díky.